večer, děkuji uctivě. Děkuji uctivě. Dobrý večer. Dobrý večer. To je Ziminda, co? Tady byly furt obavy, jak to bude se ski areálama. Teď je například Praha je obří ski areál. A když jsem sem jel, tak tolik dětí u nás na Smíchově saňkovalo, že jsem se sem sotva dostal. Protože oni samozřejmě jezdí po silnici a tak dále. Ale na druhou stranu jsou lidi, co jsem zase, že říkají, ještě tohle, to nám ještě chybělo k té pandemii, ještě ty mrazy. Protože on, jak jsem četl, to bude arktický týden nebo 14 dní. Tam je zajímavý taky to, jestli jste si všimli, že říkají, že ono je minus 3, ale pocitová je prej minus 8. A teď já nevím, jak měří pocitovou teplotu, protože já můžu mít úplně jinou pocitovou teplotu, než kterou oni uvádějí. Jak se měří pocitová, tak by mě museli zavolat a říct, jak se cítíš, a řekl, no já to vidím na minus 9 třeba. A oni říkají minus 3 a pocitová minus 8, ale no, jako podle čeho to určitě, to jako všichni cítíme stejně. No divný, na druhou stranu, ty, co nadávají, já bych jenom si dovolil, já vždycky hledám, často i u jiných problémů, co by mohlo být ještě horšího, a tím se utěším, že zatím to tak hrozný není. Rád bych vás potěšil tím, že v roce 29 byla největší zima 20. století, trvala skoro do konce března nebo dokdy. Byla strašlivá, ale o co víc, ještě byla spojená se světovou ekonomickou krizí, která začala těsně před tou zimou v říjnu. Lidi přišli o všechno, nebyly žádný kompenzační bonusy, žádný vyrovnávání, nic. Historici se shodují, že dokonce následně to pak vedlo až k druhé světové válce. No tak to doufám, že tam nedojdeme, už protože proti tomuhle roku se máme výborně.